klinika Fakultní nemocnice v Motole je největší dětské lůžkové zařízení v České republice. V současné době přijímáme na naší kliniku každoročně přes 4,5 tisíce dětí a asi 60 tisíc dětí vyšetřujeme každý rok v našich ambulancích. Pediatrickou kliniku můžeme vnímat jako pomyslný vrchol pyramidy péče o děti v České republice. Naše pediatrická klinika poskytuje péči v několika oblastech, které mají svoje specializované pracovní týmy. Jedním z nich je tým dětské gastroenterologie, hepatologie a výživy. Stará se o děti s onemocněním trávicího ústrojí, jater a poruchami výživy. Patří k němu také vyšetřovna endoskopická, při které se děti vyšetřují jak gastroskopicky, tak také kolonoskopicky. Nejsložitější pacienti s poruchou funkce jater se u nás připravují na transplantaci jater, která se potom provádí ve spolupráci s lékaři. Tak ano, teď jste dobře slyšeli a viděli jste, co to prováděli. A tohle bude teda díl 2, pediatrická klinika, takže pustím vám to dál. Pracovní skupina dětské nefrologie se stará o děti s nejzávažnějšími onemocněními ledvin a močových cest. Její součástí je také oddělení dialýzy, které zajišťuje vlastně očišťování těla od odpadních látek u těch dětí. A jak jste mohli vidět na začátku, jsou tam i miminka, protože ty to taky mají a pustím vám to zase dál. Kterým ledviny přestávají nebo úplně přestaly fungovat. A pro některé tyto děti je také perspektivou transplantace ledviny. Každoročně se u nás na klinice připraví kolem 10 dětí na transplantaci, kterou potom provádíme ve spolupráci s pracovníky cévní chirurgie. Další pracovní skupinou je skupina dětské pneumologie a cystické fibrózy. Zabývá se nemocemi dýchacích cest a mezi nimi... Je to teda hodně strašný a můžete si to teda taky najít. Stačí tam napsat FN Motol, tedy nemocnice Motol, Fakultní nemocnice Motol, pediatrická klinika a tam se vám zobrazí takovéhle logo, momentík, takovýhle logo FN Motol. A teď vám to pustím dál. Právě cystická fibroza patří mezi ty nejzávažnější onemocnění dětského věku. O většinu těchto pacientů z České republiky pečujeme právě u nás na klinice. Další skupinou je skupina dětské endokrinologie a diabetu. U nás na klinice dlouhodobě pečujeme téměř o 550 dětí s cukrovkou. Je to asi čtvrtina všech diabetických dětí z celé České republiky. Připravujeme nové léčebné programy a snažíme se zavádět všechny novinky, které jsou v této oblasti ve světě k dispozici. Další pracovní skupinou je skupina kojeneckého oddělení. Tito lékaři se starají o děti zejména v prvním roce života, kteří přicházejí s nejrůznějším spektrem zdravotních problémů a převážná většina z nich odchází uzdravená domů. O to, aby se našim pacientům u nás líbilo a aby vzpomínali na pobyt v nemocnici alespoň trošku v dobrém, se starají kromě lékařů také naše sestřičky a také herní terapeuti a po motorské nemocnici také chodí zdravotní klauni a našim dětským pacientům se také snaží zpříjemňovat život studenti naší druhé lékařské fakulty, kteří s nimi tráví část svého volného času. Takže věříme, že naše nemocnice a naše klinika je vůči dětem opravdu přátelská. Já doufám, že se vám zase toto video líbilo a uvidíme se při dalším videu zase z tohohle dílu, takže čau.